Takže čau tady, dámy a pánové, a dneska tak si zahrajeme takhle hard SMP, takže pokud máte rádi SMPčka, tak se rozhodně dívejte. Každopádně tady už je správce, ještě přijdou o mnoho víc lidí. Každopádně já tady nic dělat nemůžu, takže počkáme ještě. Každopádně se možná kouknu, jak je velká ta vesnička. Snad mě správce neuvidí. Jinak jmenuje se Freddy Ostry. Ok, já jdu. Okay, tady jsou nějaký vesničky, co tady jde, asi ne. Čekej. A tady, ne, jo, tady. Kamo. Je tady vůbec kovárna, nevím jestli, jo, tady je. Ok, takže se dáme a pánové, jdeme kouknout do kovárny. Počkat, co to tady? Jo, aha. Trochu jako nějaký kůň úplně. Ok. Ty! Ok. Ok, hustý. Jo, jinak já se tady připojím k hovoru. Čau. Takže už jste všichni. Kdo je ready, tak my ten server začneme teď, ano? Ok. No a tak se připojí za 6 minut a Tonda tak říkal, že mu nebude vadit, když na něj nebudeme čekat. Ok, tak jo, tak já už jsem tady. Ano? My jsme sedli na Facebooku. Hej, kluci. Ano? Kluci, já ten Minecraft už mám. Microsoft účet. To je problém. Ale buďte v pohodě. My ten server začneme teď, ale my jsme se Já ale nevím, jak se dělá Microsoft účet. Já se potřebuji. Neboj, ty budeš mít čas, protože ono to bude zaplejit celý den, celou noc prostě. Tím pádem se může dělat kdykoliv dneska. Ale ten server nefunguje. Já ho tam mám ale nikdy se tam ní zapomněl. No to já nevím, proč. To už jako není moje chyba. Ready? No. Já vám v telefonu. Mám otázku, mohl bych být to s váma na serveru? Miky. No jasně, proč ne? Já ti pošlu jeho číslo. Okay. What the heck? Proč kámo jsem jí zabil na jeden hit? Ok. No takže teď už začneme teda a to. Teď jak se dělá Microsoft účet? Ok, takže já nevím, ale myslím si, že na tom bude já to na chvilku stlumím. Takže teďko, dámy a pánové, tak můžete vidět, že jsme tady na startu, takže já rozhodně teďko musíme udělat kolečko, aby to bylo jasný. Takže kolečko. Ok, tady Trospy 1919, jinak neplejte se, není to reálný Trospy, je to můj kámoš, který se tak pojmenoval. Každopádně my už děláme kolečko. SMPčka, vím, že zatím jsou tu jenom 2 lidi, ale postupně se tu každou hodinu, každou 30 minut třeba budou joinovat další lidi. Ale zatím začneme ve 3. Máte na to nějaký zajímavý řeči? Máme tady Honza Ximuk a Trospy 19, který teda není reálný Trospy, to je jako nějaké fejky, ale to je jedno. Takže všichni do řady. Já bych udělal kolečko teďko, že jo? Já to napíšu do chatu. Do řady. O ne, on to líbnul. Do řady, tak uděláme takhle řadu. Čus, já už jsem začal, takže... Ne, tak hlavně ne, teď já už jsem pičko, teď nemůžu. No, takže, počkej, Adama už se joinne, ne? Já už jsem to uvedl. Dobrý, tak se joinne. Já jsem to teď líbil. Jdu se připojit. Vyskytlo jsem to. Snažíte se přihlásit jako hráč nové edice. Je počkejte nastaveno správně. What the fuck? Počkej, já zatím připravuju příkaz, jakože Fortunu Adama a se joiner víme. A co za problém Adama? Já už nic. Dobrý? Jo.
se joinuju. Jo, takže. Jo, tak pojďte sem. Takže. Luk je vhoru. Takže toto, ano, luk je vhoru. Takže toto je odpočet. To rozpězvej, dej si hlavu normálně. A já nemůžu ještě. Tak, pojď. Kam zmizel Honza se?